Zdravím, čtete dobře. Dnes budete svědky mého poprvé. Mého prvního videa Q&A. Jinak řečeno, budu odpovídat na dotazy, které jste mi položili. A někteří z vás jsou asi zaskočení a čekali úplně jiné poprvé. Ale já za to nemůžu, že jste prasáci a myslíte na podobné divočárny. A protože jsem unavený ze sobotního večera, tak to nebudeme protahovat a rovnou se na to vrhneme. Mimochodem, pokud vás zajímá, co jsem včera v noci prováděl, tak jsem sám zdlábl celou rodinou pizzu a pak se do 2 do rána díval na Netflix. To je snadné 22.8., takže jsem nedávno oslavil neuvěřitelné 40. narozeniny. A ten, kdo mi nepopřál a neposlal mi krásný dárek, by se měl hanbou propadnout. Přece jenom s mým životním stylem není úplně jasné, kolika dalších oslav se dožijí. Takže kdo mi nepopřál letos, by se měl opravdu, ale opravdu stydět. I na tohle snadná odpověď, já s ním všechno. Samozřejmě si dělám legraci, ale asi mám raději koně, protože na žirafě jsem ještě nejel a předpokládám, že pokud bych na ní vyskočil, tak se jí zlomí nohy jako párátka. I když je pravda, že když jsem měl naposledy na koni, tak se mu klepaly nohy jako ženichovi, který nese přes práh nevěstu v 9. měsíci těhotenství. Ale žirafy jsou také fajn, už jen proto, že jsou hrozně stylové, protože zvířecí vzory jsou pořád v módě. Na tohle bych asi měl říct, že přijdu do třídy, nastane naprosté ticho a děti hltají každé slovo, které pronesu. Pravdou ale je, že větší respekt má i paní uklízečka. Je to samozřejmě proto, že jsem příliš cool a sympatický na to, aby mě děti vnímaly jako autoritu. Jediný způsob, jak bych získal respekt, je znovu zavedení fyzických trestů. To bych děti musel řezat hlava nehlava. Tedy pokud by mě nepřeprali oni a nezačali mlátit oni mě. A teď tu máme dotaz od mých dvou neteří a dámy, asi vás zklamu, ale nejsem schopen mít rád nikoho jiného než sám sebe. Ale pokud vás to alespoň trošku těší, tak mi nejste úplně ukradené, tedy pokud mě neotravujete, což je v mém případě úplně ten nejvyšší level sympatií. Pokud bych si mohl vybrat, tak by mě asi bavilo moderovat nějakou talk show v rádiu, dělat si z lidí srandu za peníze. Teď urážím ostatní zdarma, velmi mě to baví, ale pokud bych za to dostával prachy, tak by mě to bavilo ještě mnohem víc. A jestliže se ptáte, proč ne v televizi, ale v rádiu, tak asi proto, že pro televizi nejsem dostatečně sexy. Nebo jsem sexy až příliš a lidé by se soustředili na můj dokonalý vzhled a neposlouchali by, co jim říkám. Můj životní sen? Tak nad tím přemýšlím relativně často, vlastně skoro každý den, a nejsem si úplně jistý, co to je, ale docela dobře zní představa toho, že bych se svou životní láskou procestoval celý svět. Je tu ale několik problémů. V první řadě, jak jsem řekl, tak umím milovat jenom sám sebe, tím pádem já jsem pro sebe svou životní láskou a sám cestovat nechci. A také cestování je relativně drahé a s tím, co mám aktuálně na účtu, bych mohl maximálně vycestovat do Havartova. Tak to bych také rád věděl. Trošku jsem vám lhal, kromě sebe totiž ještě miluji jídlo. Mazlím se s ním. Užívám si ho a je docela problém zubnout, když jediná věc, na kterou se těšíte, je dlabanec. Pořádný dlabanec. Těch postav bude hromada, ale stále doufám, že pořádný prostor dostane Jubilee s X-Menům. Sice byla k vidění v původní trilogii X-Men a ve filmu X-Men Apocalypse, ale jelikož jde o někoho, díky komu jsem si zamiloval komiksy a koho mám vytetovaného na ruce, tak doufám, že se brzy objeví projekt, ve kterém nebude hrát jenom křoví. Kromě toho rád bych viděl hranou podobu Black Cat, tedy Spider-Manovy lásky, a také by mi nevadilo, pokud by se vrátila Elektra. A tady má má tetička otázku, na kterou mám jasnou odpověď. To asi dřív zhubnu, jinak řečeno nikdy. Díky všem třem lidem, kteří se dokoukali do konce a užijte si zbytek neděle.